Pane profesore Hejrovský, vy jste původcem jedné z nejdůležitějších metod současné chemické analýzy. Váš přístroj je mimořádně jednoduchý, je něco padajících rtučových kapiček. Ale vy a vaši spolupracovníci jste ukázali, že ho lze užít k nejrozmanitějším účelům. Trvalo řadu let, než si polarografické metody povšímil zahraniční svět. Ale od té chvíle její význam stále víc a více roste. Ne skoky tak, že na sebe upozornila nezatěcené, nýbrž tato vaše metoda postupně získala důvěru analytických chemiků. Jménem Královské švédské akademie věd dovoluji si vám vyslovit naše nejvřelejší blahopřání. Prosím vás, abyste předstoupil a přijal letošní Nobelovu cenu chemickou z rukou našeho krále. Pronesl před 60 lety profesor Arne Ölander při slavnostním ceremoniálu předávání Nobelovy ceny.